Pokud bych měl představit naše následující dva hosty, tak bych měl říci, že experimentují s netradičními materiály. V Praze začala výstava dvou současných slovenských umělců v barokním prostoru kolem Galasova paláce. Zajímá ho křesťanská tradice, kultura a ikonografie. Stvárňuje je nečekaně až provokativně. Na své aktuální výstavě v Klamgalasově paláci propojuje slovenský výtvarník Matúš Lánej náboženství, data a vědu. V cyklu Hard Drives používá digitální jazyk a skrze instalace z květů a lístků reaguje na jednu z evolučních teorií Richarda Dawkinse, který připodobňuje lidský život k toku informací bez konkrétního směřování. Neodarwinistická teória, podľa ktorej teda život nie je ničím iným ako tokom alebo riekom genetickej informácie. A v podstate tu, v tejto inštalácii sme sa rozhodli urobiť alebo predstaviť divákom taký tok tej genetickej informácie, ako existuje v prírode. Lidský život v podobě přírodních dat doplňují na výstavě sochy Jána Zelinky. Obidvaja umelci, aj Matúš Lány, aj Ján Zelinka, pracujú s prírodnými materiálmi. V prvom rade, v danom prípade, vidíte, zase sú to tie lupenie a kvety a listy. A taktiež Ján Zelinka pracuje s netradičnými tiež prírodnými materiálmi. Napríklad táto socha bola odliata do ozajstnej zvieracej kože. Samozrejme, bola to koža zvieraťa, ktorú našiel. To znamená, žiadne zvieratka nebolo im ublížené alebo neboli zabité kvôli tomuto dielu. A tady umělcova vlastní rodina v instalaci Dokument. Ján Zelinka za ní v roce 2015 získal cenu Oskára Čepana, tedy ekvivalent českého ocenění pro mladé umělce, ceny Jindřicha Chalupeckého. Máme tu otca, mamu, bratov a samotného umelca v centre. Čím je zaujímavé toto dielo, je nie len samozrejme nádherný výsledok, ale aj technika. Technika, ktorá sa nazýva vlastne negatívne modelovanie. V podstate je to otláčanie ľudských tiel do hliny, a potom vytváranie foriem a odlievanie zase do prírodného materiálu. Zelinka se nebojí pracovat s netradičními materiály, jako jsou zvířecí exkrementy nebo právě odlévání sádry do zvířecích kůží. Rád experimentuje a jeho častým motivem je život a smrt. V případě soch vystavených v Klamgalasově paláci připomíná přirozený sklon organické hmoty k rozkladu, stejně jako zápas těla a duše. Lucie Klímová, Česká televize.